Ahoj Pařani, zdraví vás Ruda z Pařanského ráje. Vítám vás u pondělního stroje času, kde díky vašemu hlasování, který je na webu www.paranskyraj.cz, zvítězila legendární hra Aliens vs. Predator. Tahle ta hra vyšla v roce 1999, já si pamatuju velice dobře, jak jsem ji pařil, jak to bylo teda ukrutně těžký, dalo se hrát vlastně za tři charaktery. Za vetřelce, toho aliena, za predátora a taky za mariňáka. Později, vlastně o dost řádek let dál, dokonce od stejných vývojářů vyšel remaster, který se jmenoval víceméně stejně. Místo versus tam bylo akorát VS. A ten mám taky, ale ten se už jako na streamu nedělal, tak třeba někdy taky zahrajeme. Ten vypadá velice moderně a ještě se o tom taky zmíním, ale hlavně si budeme povídat a hrát tady tuhle tu první záležitost. Jo. Spojit dva takový úplně úžasný akční filmy do hry. Jo. Máme vetřelce, predátora a ještě do toho ty mariňáky. To bylo prostě zážitek. No. A byl to teda, fakt jsme měli možnost také vyzkoušet, jaký to je stát proti někomu, kdo jako je velice těžký protivník. No. A oni, i ty vetřelci byli těžký. A za to mariňáka jste měli výbavu. No, to bylo asi jako nejtěžší hrát za to mariňáka. No. Ale to, taky se dalo. Já vám nastavím generování paskoinu. Můžete zkusit své štěstí v pařanské loterii. Když napíšete do chatu vykřičník ahoj, tak můžete získat 10, 20 nebo 50 paskoinů. A pokud jste členové tohoto kanálu, máte šanci mít i kolotoč, kde vám můžou vytočit až 200 paskoinů. A nezjistil jsem si, kdo vyhrál ten první stream, ty paskoiny. To se pak ještě podívám. Ty jsem nepřepsal. To vím, že jsem tam musel. Tak musím to sledovat, kdo to byl. Tak, dáme si intro. Jinak hlasování na konci u retra není, jo, aby jsme jako hodnocení, ale hlasovat zase můžete na webu. Jo, ještě furt tam je dost toho. A to, co vyhraje hlasování, se pak tady ve stroji času streamuje. Odkaz jsem poslal do chatu. Tak, intro. Tak ahoj, já vás zdravím a vítám. Jak jste si teď možná všimli, tak tam jsem nainstaloval češtinu. Ta je sice trošku na jinou malinko verzi téhle hry, protože já to budu hrát z Gogu, ale ve hře funguje. Akorát v tom menu je taková zmatená, ale funguje, tak jsem ji tam nechal. Dělal jim Razík, no, legendární český překladatel. Tak. Já vám zatím něco k tomu povím, než se nám tady vylosuje, abych dal klotoč. Je to sci-fi počítačová hra, střílečka, vyvinutá Rebellion Developments. Sierra to vydala v roce 1999. Je to založený na spojení vetřelce a predátora jakožto dvou fiktivních mimozemských monster. Hra se pro velký úspěch kritik dočkala i pokračování Aliens vs. Predator 2. To vyšlo o dva roky později, v roce 2001. A jak jsem říkal, tak pak vyšel ještě stejnojmenně skoro Aliens vs. Predator. Taky od vývojáře Rebellion Developments. A to bylo v roce 2010. Jo. Ta vyšla i pro PlayStation 3, Xbox 360 a na PC. A já to mám na Steamu, i tuhle tu hru. A myslím si, že většina pařenů tady tuhletu z roku 2010 má. Jo. Už je sice taky skoro na stroj času, už to je nějakých 11 let starý, ale my si dáme to starší, z roku 1999. No, stejně jako stejnojmenná hra pro Atari Jaguar z roku 1994, i tato zachovala svoji původní myšlenku možnosti výběru ze tří hratelných charakterů. Takže když půjdeme ještě zpátky teda o nějakých 5 let, tak úplně první Aliens vs. Predator byl na Atari Jaguaru.
A tam jste měli taky možnost výběru ze tří hratelných charakterů, jako je vetřelec, predátor nebo mariňák. USCM, zkrátka toho mariňáka. Každá z charakterů pak má jiné cíle hry, jiné vlastnosti, schopnosti a samozřejmě i zbraně. Mariňák není některak silný nebo rychlý, ale disponuje velkou řadou zbraní, pátovou vestou pro svou obranu, další výbavou, jako například světlice pro zlepšení viditelnosti v temných místech, a jakože jich tam je dost těch temných míst. Predátor je vybaven známými zbraněmi z filmů, počínaje čepelemi na zápěstí, pak přes bodací kombohul. Bodací kombohul. A že to je jako kombinovaný. Až po plazmové dělo. Díky své robustnosti snese dokonce i skok z velké výšky, jo? Než člověk, a nezabije ho to. A sice není tak rychle jako vetřelec, ale zase se umí i skrývat. Jo? Soboj mu pomáhá technologie jako cloaking device pro zneviditelní, anebo taky termovize, že to, co vydává větší teplo, on vidí. Vetřelec samozřejmě nemá žádné jiné zbraně než své čelisti, jo? Takže se zdá, že je nejméně vybavený, a samozřejmě ocas, ten taky pařáty ocas, tak má tři zbraně, čelist, pařát, ocas, to je slušný. Ne? Je však velmi rychlý a navíc má schopnost lézt po stěnách a stropech a také se dostat na jiná nepřístupná místa. Navíc dokáže vnímat vydávané feromony. A tak i hned rozeznat od sebe vetřelce, predátory nebo lidi. Jo. Tak co se týče příběhu, tak příběhy jednotlivých ras se navzájem neovlivňují ani neproplétají. Jako vetřelec musí hráč nejprve ubránit svoje hnízdo před nájezdy mariňáku a poté pronásledovat na jejich unikovou loď zvanou Ferako. A když je aktivován sebedestrukční systém této lodi, musí vetřelec najít unikový modul, který jej dopraví na základnu lidí, kde se setkává s mnoha dalšími vojáky, mariňáky. A připravuje se zde také na odlet na Zem, na planetu Zemi. Ještě před naloděním je nutné porazit dvojici predátorů. Takže bude mít ještě i problém s predátorama, ten vetřelec. Když budete hrát za toho mariňáka, za vojáka, tak začínáte ve výzkumné stanici planetě LV-426. Ta má za úkol zkoumat kosmickou loď neznámé civilizace, se kterou se setkala posádka lodi Nostromo ve filmu Vetřelec. To bylo z roku 1979. Vetřelci útočí a hráče musí probývat skrz výzkumnou stanici, kterou následně musí zničit vypnutím chladících ventilů. Voják ze základny uniká ve výsadkovém modulu a dostává se na stanici Odobenus, která krouží na oběžné dráze planetoidu. Zde se setkává opět s dalšími vetřelci, predátory a také s hybridem predátora a vetřelcem, takzvaným Predalienem. To asi ani ve filmu nebylo žádným. To tady si pro hru vymyslel ještě. To ani nevím, že tam bylo nějaký takovej úplně hybrid mezi oběma predátorama. Nebo vetřelec, predátor. Na závěr musí hráč zničit královnu vetřelců. To bylo i ve filmu. Za predátora, za tu třetí postavu, když hráč bude hrát, tak projde postupně tři různé planety. Jako první musí získat zpět kosmickou loď predátorů, kterou získali lidé a hlídají posádka jejich základny. Na základně jsou posléze uvolněni vetřelci a po zničení hybridního vetřelce predátor uniká ve své lodě na planetu Fiorina 161, taky známá z filmu Vetřele 3. Nakonec se příběh přesouvá na domovskou planetu vetřelců, kde musí zabít jednak geneticky upravené praetoriány, to jsou ty mezi vetřelcem a predátorem, a také královnu hnízda. Jo. Jinak hra nemá jenom single player, ale dokonce má i mulťák, ale v mulťáku jsem to myslím nikdy nehrál. Tak to by bylo asi k úvodu všechno, já se kouknu. To má lepší scénář jak film, viď? Jo, já si taky říkám to. Já jsem to hrál a nějak, že bych ten děj tak prožíval, a když to, jsem to teď četl, tak to by se dalo normálně sfilmovat. To by bylo úplně skvělý, jako. A
Já mám pocit, nebyl i film Aliens versus Predator. Možná nějaký později udělali, ale já se nebyl tak slavný, protože bych to viděl. Možná, že něco takového taky vzniklo. Tak já se kouknu, kdo tady vyhrál paskojně v loterii. SpaceX je druhý, má 20. Gratuluju, ten je člen. Takhle se bude mít kolotoč. Karel je třetí, to je taky člen. Petr Schiller je první. Petr Schiller je taky člen. Tak budeme točit Petrovi. Jo. Tak. Tak natáhnu tato ruku. Jo, se nám to točí. A 20. Je tam 20 paskojnů. Krásný. Tak já ti to, Petře, připíšu. Jdem na to. Takže máš 4725 paskodů. Gratuluji. A to budu na klávesnici a myši, co to je, musím hezky příjemně připravit. Tak a budu se mi to myš, to musím tak nějak udělat. Ale. Tak, jdu to pustit. Ještě to vám dám full screen. Zmenším se. Už by to mělo naskočit. To je jak film, když začíná to. Já už jsem si tam udělal a necháme ten udělaný, já tam nastavuji rozlišení. Jo, to menu je trošku rozhašený, ale čeština vevnitř funguje. Rozlišení jsem si tam dal takový nějaký lepší, ale není to žádný Full HD, v té době jsme ani takový na takový nehráli. Tak jeden hráč a zkusíme nejdřív za to Aliena. Jo? Tady píšou koloniální námořník, no, mariňák, no. A nebo právě, tak vetřelec. Ty popisek obtížnosti je taky nesmyslně. Dáme doprostřed, to by mělo být standard. A necháme to na normální obtížnost. To se mi líbí, jak má několik těch pater zubů. Tady. Možná, že to teď spadne, ale ono to bude fungovat, když se vrátí. Ono se to vždycky minimalizovalo. Co? Teď to spadlo úplně. A ono to naskočí, a to ještě jednou, pak už to bude dobrý. Možná, že to má nějaký problémy s kompatibilitou. Fungovalo mi to, takže žádný strach. Aliens. A to přeskočím tohle. Tak, už to vypadá, už tam skočil nějaký text. Jo, je to minimalizovaný a teď jsem to zvětšil a už to půjde. Ale já se omlouvám, ale je to stará hra, tak to nějak musím rozchodit. Tak dobrý, jsme tam. Teď už by to mělo šlapat. Takže náš chrám byl narušen.
Náš chrám vetřelců. Ale teď hraju za to vetřelce. Jo, tak to mám tyhle ty pacičky. Co potom můžu? Ocas. Ocas je pravý tlačítko myši. Levý tlačítko jsou drápy. A ještě zuby. Čím dělám zuby? To nevím. Mezerník, to je skákání, mezerník je skákání, enter, ne, alt, tohle, to je skrčení. Přepínání pohledu, co můžu dát ještě takové pohled. Na to přijdu, tohle, ne. Chrám byl narušen, zneškodni narušitele a zablokuj vchody. Tak já ještě si vyzkouším, co jich ještě, ještě mám zuby, ne? Nevím, jestli můžu používat i zuby, ale ty jsem tady nevyvolal. A mám dost. Myslím si, že drápy a ocas stačí, ne? Nebo dalo se zubama kousat? Na pivečku, díky. Vidíte, že on má i jako jiný takový pohled, že Vladimír on má... Vladimír Lukas daroval 5 britských liber přes super chat na pivečko. Dneska bychom to měli jako tu takovou tu kameru s tím rybým okem, jo? Která vidí prostě co největší zorný pole. Tak oni takhle viděli, takže viděli do všech stran. Já nemám jít tady projít přes to na tu druhou stranu? Tak asi ne. Tak musím vlíct do nějaký roury. Počkej, já můžu vlastně takhle po stěnách, že jo? Když něco zmáčknu. Já lezu je po stěnách. Já nevím, čím to tam... Něco se zmáčklo. A mohl jsem lít po stěnách. Shift? Shift možná. Ne. Já jsem... Jo, hele! Není to shift, je to control. No. Proto. A už jsem úplně někde jinde, tohle. Když podržíte kontrol, tak je jak pavouk potom. Mám do toho vlíc. Ty, o to mě zabilo. Jsem to někdy jako, jak jsem to teda hrál, ale už je to tak dlouho, že už je to, jak kdybych to nikdy nehrál. Ještě bych mohl ten full screen trošku roztáhnout, ale asi je to možná, no, nebo posunout tady. Malinko posunu. Tak. Tak. Teď jsem úplně v obrácení. Jako z tohohle to někdo může mít ty závratě z téhle hry normálně. Já to pak můžu pustit vlastně, že jo? Já už zůstanu pak na té druhé straně. Ne, spadnu. Je tam ta gravitace. Ježiš, tudy musím jít. Dobrý. Tak tam už nelezu dovnitř. Sem. Tam pak vždycky musím pustit tu gravitaci, abych mohl... Ježiš. Tak z tohohle se dostat, je tady mapa. Hele, tudy možná, mami. Ne, tudy jsem přišel, ne? Tudy jsem přišel, no a teď jsem zase spal. Ty vole, já asi nikam nedojdu. Teď mi možná řekne, Rudo, to jsi měl připravit, ale já hraju všechno bez přípravy, tak já to tady musím najít. Jsem se dal možná, jsem měl za někoho lehčího, za to vetřelce to. Ale to už bych sem zase spadl zpátky. Jsem tudy. Já nemám moc orientační ani paměť. Tak tam už nejdu.
Tady jsem rozhodně dobře, ale já si to uložím. Jo, kdyby věděl, kde je safe, tyhle. To bude asi tohle. No, to je to asi safe. Zkusím ji takhle. Jo, hele, tam je díra. Tak asi mám do toho vlíct. Jo, teď jsem se propadl. Dobrý. Teď jsem někde jinde. Ty vole, zase jsem se vrátil. Jsem přelezl pak do té druhé asi. Ty vole. Ty pač. Doufám, že potkáme ještě nějakého vetřelce. Teda predátora nebo mariňáka. No, dobrý. Nemám jí tady? Rozbít toho? Jo, hele, já to můžu rozbít, to je skvělý. Takže teď vlezeme dovnitř. No, konečně jsem někde jinde. Nebo no, to je jak bludiště. Já nevím, jestli mám jít teď do téhle roury, anebo takhle. Já se podívám sem. Co je tady? Je, hele, jsme v kosmické lodi a prolítlo tam něco, to je pěkné. Tady by se mohli potkat mariňáka už konečně. Tak já si to savenu. Počkej, jak to tam, tady. Tak. Jsem tady někde. Tohle myslím na tenhle pohon to asi lítá, to jsou nějaký generátory takové. Já musím asi vlízt do toho. Zkusíme se vrátit a já půjdu touhle dírou. Díky za paskvěl. Ježiš. Ale tady jsem ještě... Byl, já jsem se zase vrátil. Já se z toho picnu. Ale vidíme, touhle šachtou... Touhle tou se pak zase vrátím teda. Tak to nechci. Když půjdu tudy. Tudy. Tak to musí někam dál ještě. Není tam mapa, to je mapa M. Asi není. Se podívám k vám do chatu. Já si z téhle hry akorát pamatuju, že jsi bloudil. No to dělám teď já právě. Tak si pamatuješ dobře. Fuj, při téhle hře by jsem nechal stát. No fakt, jako to je normálně úplně... Tady je to ještě dobře, já se můžu ještě skrčit, hele, já se můžu, to mě možná nezabije. Ty vole, ono mě to stejně zabije. Dobrý, tady to máme uložený. Teď jsem se zorientovat. Když jsem úplně na začátku, se to nenačetlo. Tak tohle by mělo být načtení. Jo, to se načetlo. Na tu kosmickou loď. Dojdeme tam, jak jsou ty generátory a tam bude to muset zjistit. A tady je co? Ježiš, teď jsem zmáčkl to. Ale vidíte, že mi to běží docela slušně. Měřič testu, benchmark. Ne, tak tady ne. Tady ne. Takhle a musíme jít tímhle. Tak. Já si to tady savenu. Teď musím na to přijít. Kam dál? Z výšky jsem právě spadl dolů.
to pustím, tak spadnou na to. To nesmím pustit. Teď se můžu tady, teď to můžu pustit. Dobrý, tak. Já tam, tamhle do toho otvoru asi musím jít. Půjdeme do tamtoho. Nebo počkej, hele, tady něco je. By mohlo být ono. Jo. Asi jo. Ne. Tam tu jsem přišel. Tudy. Tady je ta úzká. Ne, já zase spadnu zpátky. Tak to nechci pouštět. Teď už. Jo, tady jsem ještě nebyl. Tady je to dobrý. Ty vole, jsem se zase vrátil. Jsem zase, jak jsem byl. No jasný. A když půjdu do téhle díry a tady to rozbiju. Tam se zase vrátím, tam slyším tyhle. A tady... Já už jsem dezorientovaný úplně. Ty vole, já se tady z toho nedostanu. Ona tady, myslím, žádná mapa ani není. To jsem úplně na začátku zase. Teď jsem úplně na začátku. Já se pcu. To není možný. Já se to znovu načtu z toho, kde jsem byl nejdál. Tady. Tady jsem došel nejdál. A musíme na to najít tu cestu. Teď jsem zase zpátky. Tady se nedá jít. To mě zabije. Tam asi nic dál není. Nebo hele, je, dá se jít za. Dá se jít za. Tudy a nahoru asi. Tudy. Ty vole, zase jsem tady. Tam už jsem byl asi pětkrát. To je otřes tohle. Tam jak vlezete jakoukoliv cestou, tak vždycky vyjdete zase zpátky. Ještě to zkusím. To už jsem všel to všechno. Tak tudy. No tady už jsem taky byl. Tam už jsem byl. To je otřesný. Tam je jenom jedna cesta správně. Jestli tu cestu najdu, tak to bude úplná náhoda a nebudu si to vůbec pamatovat. Jak jsem se tam dostal.
Teď si to musíme uložit, protože už se tam asi nikdy nedostanu, tyvo. Možná podle zvuku toho letadla, nebo tak. Hele. Tyvo. Jsem zase tady. Já nevím. To bych se zase vracel. Tady musím. Tady můžu jít za, možná, že to je dobře, tady za to můžu jít. A teď mám na výběr, tak rovně, půjdeme rovně. Je tady ještě nějaká jiná? A to budu hrát tak dlouho, dokud si to úplně nezapamatuju. Což bude neuvěřitelné. No, za vetřelce jsem rozhodně nehrál, protože to bych si ani tenkrát nepamatoval. Teba. Dalo se tam ještě někam? Je tam vždycky, jak držím ten kontrol, tak mi tam vždycky skočí něco jiného. Tady tuhle už jsem chodil tou chodbou. Tak není nějaká jiná tady ještě? Ještě možná tady. To je jenom takhle, to je jenom takový výklad. To nic. To ne. Tady. No teď jsem asi zhruba nejdál. Ale já nevím kam dál, protože mě to vždycky vrátí. To už se pak zase vrací. Rudo, podívej se do chatu, radíme ti tam. Zkus zničit ty generátory. Dobrý nápad, možná jo, asi bych bloudil ještě do zítra do rána, že dokud je nezničen, tam bude nějaká díra možná. Musím zjistit, jak je zničit. Jo, ale asi máš pravdu, asi je mám zničit. Ale z nějaký jiný strany, kde to bude možné. Musím se orientovat. Já si dám ten, tady si to načtu. Toho. Ne, ale ne, ne, si to nemám. Tady ne. Tady ne. Musím zjistit, kde se dají zničit. Tady možná. Ne. Ale určitě tady asi budu muset něco ničit. No. Tak to vezmu takhle. Tyba, jdi tam.
Nevím, kde bych to měl ničit. Nahoře nad tím jsou kameny, co to drží, na nějakých tyčích. No to je tohle. Jo! Vocasem to nešlo, ale drápama to šlo. Ty vole, na to bych asi nepřišel. A už to, už jsme to ucpali. No dík, jsi mě zachránil stream normálně. Tím pádem teď budu moci projít možná přes místo, které se nedalo. Tak tohle je zadělaný, tak to je skvělý. A vezmeme to se tu tímhle. Jo. Co jo. A mi tam zase skáče tohle. Asi, já jdu tudy. Čili tam se dá jít ještě na tuhle stranu. To se taky dá zničit takhle? Ne, tady to asi nezničím. Tady už je to zbytečné. Ježiš, teď jsem zase upadl. Tady se předtím nedalo jít a teď tam můžu skočit. Jo. A teď můžu skočit ještě do ty díry jednou. Jo. A teď už jsem někde jinde. Tady už jsem nebyl. Tam jsou jiné textury. Tak skvělý. Já jsem se pak měl propadnout níž a níž. Původně to nešlo, protože to bylo, kde byl ten generátor, měl ten plamen, takže teď jsem tu projít mohl. Takže dobrý. Jsem to otevřu. Tak se dal vidění nějaký. Já jsem si zapálil. To byl mariňák zrovna. Já si to vrátím, oni hoří. Zabijeme mariňáka. No, krásně. Škoda, že se nemůžu vzít jeho zbraň, ale já bych to do ruky nedostal. Se tady radši nic nebudu rozbíjet. Protože by mě to mohlo zabít. Ne, tam jsou dva, já je dostanu. Krásný. Tady to můžu rozbít. Ježíš, tam do mě někdo střílí. Tak, děláme tu šachtu. Ano.
jsem šel, tak tam je tma, tam nic nevidím. Nevím kam. Tam asi ne. Tady jsou. Ježiš, já hořu. Nevím, co teď mám dělat. Čím se uhasím? Co mě uhasí? Už to přestalo. Bylo hrozně. Kdy jim rozbije obrazovky, můžu. No jsem se asi vrátil zase zpátky. A tady jsou dveře. Hele, moje krev asi, nebo to je predátoři krev. Teď se setkám ještě s predátorem. Jau. Už je dostali. Já si pamatuju, jak jsem to hrál i dvojku a byl jsem z toho hotový tenkrát. No, já si to zkusím načíst tady. Ty části. To rozbije. Já bych to hodil. Nic, nic se to vyrychlí. Akorát zabít. No hrozně řve ten vetřelec to. Zase budu hltat. Teba, tak jsem umřel. To je těžký. Nejhorší je ten oheň. Je to otevřené. Ještě zkusím tím vocasem. Ten vocas ten je na nic. Ten nic nezničí. No. To je divný, tím vocasem mi nezabil. Třeba je dobré na něco jiného. Ty vole, on mě zapál. On má nějakou hořlavinu ten chlap. On to přestane. Už jsem byl. Já si to savenu. Než zase umřu. Já si můžu dávat ten pohled jeho, že jo? Proču to? Tohle. To možná pomůže ve vidění. Nemám si jet dolů tady tím? To je takový výtah. Bych to potřeba aktivovat. Takže dneska jsi mi udělal radost, že to hraješ, jo? No ale teda žádná lehká hra to není. Vím, že léčení ve dvojce bylo, takže si to žral. Hlavy si žral jejich. Aha. Já nevím, čím se jí tady. A to nastavení je tady tak divný, že to ani jako na to nepřijdeme. Hlavně to je divně popsaný.
Na to prdím. Víte, ta čeština to trošku malinko rozhodně. Tak. No možná, že potkám... Ty vole, já jsem blbej. Co tam něco ničíš? To mě akorát zabije, když tam budu ničit ty barely. Já to mám ale na, uložený, ale asi tady to mám uložený. No, co to ukážu? Zabijeme ho znovu, tady jich moc nebylo. No, on hodil granát asi. Uletěla mu hlava, ale těho mi ublížit. To bylo zajímavé. To. Možná, že mám přerušit jim tu elektřinu, pak se otevřou nějaký dveře. Je tam nějaký ten generátor nebo něco. Hele, tamhle je šachta, rozbijeme ji. Určitě mám mít tu šachtu. No, ale teď ještě. Tam dostat. Ježiš, prvná. Další. Ne, to je mrtvola. Přecelek. Kam to vede, já tam nic nevidím, já bych si potřeba... Já mám to vidění vlastně. Já mám to vidění. No, to vidění mi pomůže. Hlavně neumírej. Možná jsem se dostal někam dál. Já jsem umřel. Asi dáme za chvíli ten další charakter, to vidím. Já to ještě zkusím jednou. Musím ho sejmout dřív, než se mě všimnout. No, tentokrát mě toto minulo, naštěstí. Jo, hele, to mi dalo životy, máš pravdu. Já jsem asi jako sežral jeho hlavu. Přidalo mi to. Tak já si to uložím. Tady bude ta... tohle, no, a to musím zničit a pak si dá to noční vidění. Kdo tam je? Je, oni jsou tam dva. Já tam rychle skočím a dostanu. Tak, dobrý. Teď se musím dostat sem. Dovnitř. Tak. A teď to vidění se zapnu. Znamená, tudy musím jít. Tady to rozbít. Ještě furt je tmá. Tady to rozbít. Jo. Teď jdu dobře. Tak já si to uložím. To konečně nějaký postup. Tam bych se absolutně nedostal bez tohohle toho pohledu. Rozbijem to, co to tam hlídalo.
Jaký vrtel? Mám pocit, že jsem se vrátil zase. To víš, že jsem se vrátil. Jsem měl takovou radost. Já jdu ještě jednou do té díry. Tak tudy musím. Tak tudy. Tady už jsem taky byl. Tady je milion šachet to totiž. Teď zjistě, která je ta správná. To. Asi podle zvuku. Teď slyším ten generátor. To musíme zničit, jasně. Podle zvuku. Tady to zničím. Ježiš. To prdele. Nechci umřít. Já hořím furt. Dobrý. Tady mám pocit, že už jsem taky byl. To víš, že jsem tady byl. Čemu je ten odsaz vůbec? Zatím jsem ho jako nevyužil na žádnou činnost. Jim to nic nedělalo. Já asi dáme to, kolik máme hodin, ty vole, nebo hodinu, jenom za vetřat se, bloudím tady hodinu. Stačí mi to, už mě bude bolet hlava z toho. Takže dáme, teď to budu muset asi znovu pustit, to jsem měl jenom, ne, dobrý. Jeden hráč a dáme Mariňáka, jo? Zkoušíme si za Marina. No ten vetřelec teda, to je opravdu... Tady aspoň to nebude tak zmatečný. Nevím, kdo má takovou náturu, aby hrál dlouhodobě za vetřelce. To má soky netozu jako blázen potom. To. Tak, teď už to bude fungovat. A to vždycky spadne a pak se to zase obnoví. A doufám teda. Co to nechce to má? Já musím dát dohromady ty retra počítače, aby jsme to mohli hrát na to. No, tak to asi ukončíme. Pustíme to ještě jednou. Tohle se nekomunikuje vůbec. Windows 11, no. Možná, že to je taky ten problém. Zavřít všechna okna. Tak já vám dám tapetu, protože já to se restartnu.
to restartneme a pustíme to znovu. Tak jo, tak si zatím můžeme povídat. Připravíme se na mariňáky, ono to bude fungovat. Já jsem to hrál za všechny charaktery, teda za mariňáka jsem to neskoušel. A za predátora to fungovalo, tak za mariňáka to musí taky. No, šlo by to aj na slabšom PC? Asi určitě. Právě, že to asi příště na stroj času vezmeme nějaký slabší PC. No, než příliš to. Ale já to hraju GOG verzi, víš? Ta je přímo jakoby upravená pro Windows 10, ale já tam mám, jak se zčebil, Windows 11. Šlo, to není náročné. Není. Ježiš, to se ani nechce restartovat, hele. Restartování. Co je s tím? No, konečně. Tak. Jo, za to vetřelce to bylo velice zajímavý teda. Nakonec jsem rád, že jste mi poradili aspoň zničit ty generátory a dostat se k těm mariňákům, že jsem tam pár povraždil a stejně jsem tam bloudil dál. Teda. Šachet milion a zjistit, která ta jediná šachta vede dál. Protože každá je taková, že se potom najednou zase objevíte tam, kde jste byli. Teda. Tak to nevím. Teda. Za ty mariňáky to už aspoň bude takový nějaký normální snad. To budeme při zemi. Tak já to jdu znovu pustit. Zdravím Marka, čau. Tak. Musím pozavírat všechny epiky a tak dále, aby mi to tam něco nestahovalo. To musím najít, kde to mám, Aliens vs. Predator. To opět zmizelo teď tady. A co to nespustilo zase? Ta Avast otravu. Dobrý. Já to spustím jako správce. Bude možná lepší. Co to nechce pustit? Už. Tak, Ruda. Jeden hráč, koloniální mariňák. Windows 11 jsou odlišné od desítky, hodně omezení. Samý práva, tak, no pak to také vypadává. On se to minimalizuje většinou takhle pod lištu. Já když tam zajedu, tak to potom by mělo fungovat. Hele, to vypadá, že to bere. A teď když se vrátím, jak už tam bude. Doufám. Jo. Dobrý, jsme tam? Tak, zahajím za mariňáka. Můžu rozstřílet, to je dobrý. Všechno se dá rozstřílet, to je dobrý. Já si zničím pokojíček. Ale já se vidím v zrcadle. Zrcadlo zničit nejde. Co pohledy? Jo, můžu si dát takovýhle. Exit, tak asi tudy. Máme nějakou havárku, asi nám sem vlítli vetřelci. Ta nejde otevřít. Tady možná ta páka použít. Čím to aktivuju? Zerník, enter. Cčko, Včko. To nejde, to je zmáčko. Jo, ono to bylo asi A. Tam bylo před to sklo. Ten nouzový, tohle koukám asi.
Východ. No, nevím. Zkontroluje se tam není někdo. Teď jsem se ublížil, nejsem ve střelec. Pát mě ublíží. Nevím, co tady mám dělat. Mám tady něco s máčkou. Hele, kokon vetřelčí. Vidíte to? To se mi nelíbí. Já to, jo, tady je páka! Co? No potřebuji nějakým způsobem to... Tak! Teď se to otevře. Já si to savenu. Vypadá to, že máme postup. Já si dám pohled, můžu zrychlovat kameru? Můžu. A to byly naše kamery. To nemusím si ničit vlastní zařízení, že? OK, proceed through the tunnels and rendezvous with Ops Unit 3. They'll escort you out. We've had some light failures, so you may need to use an image intensifier. Tady je tma jako v rytí. Je víta? Je. Tak jedem. Ježíš, mě to zamáčklo! Ono to si jelo nahoru. Já se koukal, že to asi si jelo, no a pak už mě to zabilo. To nevadí. Máme to tam někde safe. Už budeme vědět. Tyčko. Exit, to je dobře. Tak. Pohled. Zase mi bude kecat. Dobrý, nepotřebuji to. Tady je ten výtah, který mě rozmáčkl. Teď jdeme nahoru. Už vylízat nebudu. Tak. Ono to je na nějakou fotobuňku, zjistí, jestli tam vstoupili. Ty vole, už je tady. Já se to uložím. Už jsou tu vetřelci. Co on má? On nemá normální zelenou krev, to má jenom predátor. To jsem se zase vrátil, ne? Asi mám jít také nahoru. Ježiš. Jedem nahoru.
Tudy. Jo. Tudy nebo tam tudy. Tam. Už je tady. Jsem úplně rozpůlil. Já ho nevidím, jenom slyším. On je nahoře. Není, tady je. To bylo mě došli náboje. Dobrý. Fuj. Já bych si to měl uložit. Já je vidím na radaru, že tam je. Začal to pípat, že vetřelec se blíží. Ježi, ty se spadl dolů a zabil se. No skvělý. Co píšete? To je ray tracing? Tuhle hru jsem měl hodně rád. To ukazuje, on je někde dole. Kašlu ne. Já to nebudu měl. To je moc velká veška. S tím to nedám. On spadne. Já tě vidím, zahlídl jsem tě. A je zle jeden. Ukaž se. Zdravím. Čau. Hele, já jedu dolů. To jsme možná chtěli. Je. Jasně, dolů, potom musím jít. Dostal jsem ho. Ha, ha, ha. Rozdělíme na několik částí. Au. To ubralo, to byla kyselina totiž. Exit, tak tudy. Se musím z té prokleté lodě dostat pryč. Vidím už úplnou prvnou. To neotevřu tady. No, radši obejdu, já už přes ně chodí nebo. Co když do toho střelím? Nic. Já mám ještě takový rakety to.
Ty vole. Co mě to tam zabilo? Sakora, tady mě to zabilo. Je tady je vrtule. Dá se přes tu vrtuli jít? Už tam střely. No, přes tuhle vrtuli. No. Jo, ona mě vtáhne ta vrtule, no jasně. Tam je vrtule, která vás zabije. Tak tam nechodit, tím pánem. Ne, zase tady se skočil šaša. A se spadl. Podle mě ho mám si jet vytáhem dolů. Tam je ještě jedno patro. Asi mám do toho mezi patra tam. Až ho sundám. Tady máš. Tady jsme to zkoušeli, tam dál se nedostanu. Tady je ještě výtah, koukám. Tak pojedeme ještě tímhle výtahem. Jo, asi takhle. No já se chci dostat tam do ty díry tam. Pojede to dolů, je to výtah. Nechce spadnout. To nejede. Tak tady bude výtah. Tady to musí zmáčkou. Aha. Nic. A něco se stalo, tak jsem nějaký dve... něco jsem otevřel. Možná jsem si dole otevřel. Tady něco bytá. Zkusíme to mezi patro. Teď jsem mezi patře. Asi nic. Se bojím se skočit, to si zase zlomím haxu. No teď mi nic jiného nezbývá, já to tady nemám to. Ježiš. No, skvělý. Já se tam jdu podívat, jestli jsem si tam něco neotevřel, jak jsem zmáčkl tu páku. Jo, otevřel! Tou pákou jsem tohle. Skvělý! A tam se potřebuju dostat, tak já si to vložím. To je asi vetřelčí kosmická loď možná, ale vypadá to divně. S tou tady přistáli. Nic pozemské. Ale výtahy mají, koukám, jim funguje. Ty vole, tam jsem se nějak zabil. Já si to tam načtu. Zjistíme, co tam a jak. Hlavně přežít. Z toho výtahu se nějak musím dostat. Tak, slíz. Tady budou vetřelci. Je nějaká kostra. Někde tady, tady. On ještě je tam mraky, to.
Všechno to sem přileze tou dírou. Co to je? Už je to asi tady. Já jdu dovnitř. Tady je nějak vytekla voda. Jak ve filmu, viď? No. To je dobrý, hele, asi jsem udělal ten jeden level. Mazec. A ty to zase spadne. Ne, nespadlo. Tak dobrý, tak to bylo... To byla jakoby úvod a teď dáme... Musíme dát tohle nebo tohle? Pokračovat, to bude asi nový, bude asi tohle. Doufám. Ne, to je začátek to. A to odmáčknu. Že jo? Je to špatně. Takže když my si to dáme do hlavního menu, jak je tam rozhozená ta čeština, to píše úplně Hausumer. No, to vypadlo. Ne, snad. Jenom se minimalizoval. Tak, jeden hráč, měl by to pokračovat, pamatovat si. Tak, tohle musíme dát. Invaze tady, jakože. Tak, ještě se koukneme dál. Za to Mariňáka je to zatím nejzajímavější, teda pro mě. Tak uvidím. V této lodi v Alien Isolation to byl, jo? To jsem říkal, že někdy chci dát Alien Isolation. Ale ono už to asi nebude fungovat. To špatný. To velký špatný. Tak já to asi budu muset znovu restartovat. Ale ještě dáme si za to Mariňáka. To restartnu. Ještě se koukneme do toho druhého levelu a pak už dáme toho Predátora. Je to takový hod. Je to boj se starýma hrama, je vždycky boj. To bylo jak z filmu Prometheus, to byl dobrý film. Já jsem ho měl dokonce ve 3Dčku. Jo, a měl 3D televizi, tak jsem koukal na to Prometa. To bylo ještě v době, kdy 3D ještě... Teď už ani ty kina ve 3D snad nejsou. Jsou ještě kina ve 3D. Možná jo, ale moc ne. To už lidi na to nechodí. To byly samý 3D televize, dneska už jede v televizích úplně jiný ty parametry. 4K, HDR, ten HDMI 2.1, aby to mělo. Aby to byl display OLED, jo, ne obyčejný LED. A jiný věci. Třeba 100 hercový panel, nebo 120 herců, aby to podporoval. Tak já to jdu znovu pustit. Ta vyspělá civilizace v tom převážely vajíčka, jo? Víš. Tady zase musím ukončit ten Steam, Battle.net, Epic. Teď na Epicu jsem tam měl 3 hry zdarma normálně. A to ještě nejsou Vánoce, to jsem zvedal, co Epic Game Store přichystá na Vánoce. To nám tam dá zase nějakou 3Ačku zadarmo. Jo. GTAčku už nám dal. Red Dead Redemption by nám mohl dal. To by bylo dobrý. Jedničku, to vyjde remake. Nebo remaster? Myslím, že remake to bude. Tak já to pouštím jako správce, se na to bude šlapat.
Kdo by čistil 3D brýle? Veď, to bylo akorát s tím. Já nevím, jestli mám počkat, abych to neměl puštěný pětkrát potom. Ale on se to evidentně jako nespustil, to už by tam naskočil. Tak znovu. Naštěstí to vždycky jako nakonec vyjde a funguje, pak už normálně můžu hrát. Aspoň tu mapu. Tu. Tak. To vypadá, že se to chytlo. Takhle mi to taky připomíná moje problémy s Xbox 360. Jsem tam měl taky hack a to jsem někdy čekal 10-15 minut, až se to pustilo. A pak to stálo za to. To on se to nepouští, ovšem. Ty vole, co to, vždycky se to ukončí. Ne? To dělá ta Windows 11. Nemůžu to tam zatrhnout, že chci ve Windowsu nějakým více možností. Kompatibilita. Má to tam Windows 11. Spustit jako správce. Režim vlastnosti možná, takhle. Zkusíme, hele, ono to nejde měnit. Tady dáme jako správce. Vypnu optimalizace celé obrazovky. No. Nejde to změnit. V desítkách to šlo změnit. To není ideální počítač na retro hraní už tohle. Chcím to teď, aspoň mám teď nějaké zkušenosti a už budu vědět, že tady cesta nevede. Tady. S Windowsem 11. Ty vole, on se to ani teď už nepustí. Celou se to pouštělo. Tak já to ještě jednou restartnu a když tak to přeinstaluju. Jestli to dáme už třeba bez té češtiny. Dáme to, nainstalujeme to originálně. Ta čeština to stejně akorát rozbila celý a nebyla vůbec potřebná. Viděli jste, že tam toho textu je úplně minimální. Proč nehrajeme na retro PC, když už je máme? Nejsou pořádně sestavený, vyladěný. Musím udělat, zase sestavujeme retro počítač a rozchodit to. Nějaký tady mám, ale já mu už ani nedůvěřuju. Se tam něco rozbilo s Windowsem zase. A tak, takže to musíme celý překopat. To bude zase stream od 8 do 8. 12 hodinový to. No teď už na to čas mám, že to někdy udělám. Takže ne, momentálně, ne, sice mám tady spoustu krámů retra, ale ani jeden není 100%, abych mu důvěřoval. Ale jak vidíš, tak tohle taky není 100%. Já bych ti něco řekl, Rudo, víš? A co bys mi řekl? Windows 11, no to je ostuda pro hráče. A já to dopustit ještě. Tak aspoň máme jako zkušenosti, že tady cesta nevede, že jo? Musím pozavírat všechno. Když tak to přeinstaluju. Ten nainstalování během pár sekund. Možná, že jsem to měl spíš udělat. Tak, teď jsem to spustil a nic to. Ono už to nechce vůbec fungovat. Jenže když to přeinstaluju, přijdeme o ten save možná. Já nevím, co bude s tím savem. Já tam mám ten postup, když jsem udělal celý kolo. No o ten snad nepřijdeme, ten tam snad... Byly hry, které odinstalovaly i postup, ty starý. Ty nový, ty to dávají vždycky někam do Windowsu, ale tady mám docela strach. Hele, nechce se to pustit. Úplně je to najednou rozbitý. Tak já to odinstaluju. Správce souboru, tak já to odinstaluju. Správce zařízení, ne, to není ono, to
Co musím ještě tady sladit s tou jedenáctkou? Všechny aplikace. Ještě něco zkusím. Hele, chytlo se to. Já jsem zajel, jsem si našel, kde to mám nainstalovaný a tam jsem si dal jako nastavení a uložit, save, a já jsem dal jako uložit a ono se to opravilo. Tak to nemusím instalovat. Už by to mohlo fungovat. Tak dáme svůj profil, Mariňák a tohle. Tak, uvidíme. Jsem si řekl, zkusím ještě to takhle udělat a fungovalo to. Tak to fungovalo a teďko, když zajedu na to, tak se to maximalit. Tady to bylo divný, že najednou to přestali. No, hele, bude to fungovat. Dobrý, další level máme. Víte, netrvalo to tak dlouho. Se mnou to někdy dlouho netrvá. Jenom půl hodiny. Já vám to protáhnu, ten stream, o tu dobu. Nebojte se, o nic nepřijdete. Já bych vás nevožulil. Já jezdím furt nahoru, no? Je, já jsem venku. O, kyselý. O, jsem spálen. Bar. Je, my můžeme do baru, navštívíme bar. Dáme si chlav. Nejde otevřít. To pěkný. A tady? Jde smrt, jo. Tam bude smrt. Tady bar. Já bych šel radši do toho baru. Ten. Tohle vede ke generátoru, mě tam napsané. Já se musím dát pohled, to já nevidím nic. Tam se nedostal. Pohled jako tu noční vizi. Night vizor, nebo to nevím. Je dobrý, dá se to rozbít. Tak a teď mám absolutní tmu. Což je krásný, uklidnit. Co mě jdu otevřít? Tady to musím zmáčkat, aha. Všechny musím zmáčkat. Generátor. Tenhle? A už jsou všechny dole? Ne, ještě tam. No, už se rozsvěcuje. Se rozsvěcuje a jsou tady. Tak asi tudy, no, když se to otevřelo. Ty vole, ten je rychlej. Jak sebou ještě mele, tak když useknete slepici hlavu, tak ona taky ještě skáče, to. To by vás ještě zabil on nakonec. Mrtvej alien vás ještě zabije. Počkej, nebyl jsem už tady? Jsem se vrátil, ne? Tady byl ten bar. Co je tady, jo? To je zváčko? To se nedá otevřít. Co je tady v tom? Mm-hmm.
Je to taky, je to, no to víš, že jsem, bar je tam, jsem zase na začátku. Jsem se zase vrátil. To je strašný bludiště, to, ta hra. Do toho strašující hudba. To. Ty vole, on udělá takový super skok v čudu. Kde seš? Nějaký rychlej ten další. Čo mi přivolej disk, pre? Co se přivolat? Jo, nech ten odsaz být. Jo, tady jsem to udělal. Tak jsem měl jít nahoru, tak musíme jít na druhou stranu. Tudy. Co musím udělat? Tohle jsem rozbil. Víta. A on tam mě vetřil. On jde na mě už. Tyba, to je strašný. Ty vole, já jsem upadl. Teď můžu to zase obejít, počkej, jak jsem třeba. Jsem to, musím to obejít. To je ono. Skrčit. Jo. Lékárnička, lepší zbraň, já se to uložím, vypadá to nadějně. Provetřel se to. To tam ne. Kdyby jsem přišel právě, teď se vracím. To by asi zase vrátil. Nahoru. Ježi, on mě to zamáčkne. On mě to zamáčku. Pak mi došlo, že to jsem vlastně na tom nestojím. To nevadí. Máme to odsaď, tady ještě to bylo v pořádku. A teď musím zjistit, co dál. Teď se nedá nikam? Mám nikam střelit?
teď se musím vrátit tam to. A už jsem si vzal jenom tu boukačku. Level 2 píšou. Dá se tady otevřít něco? Nená, to si tady žádný. To ještě jednou vezmu tudy. No to se vracím. To je divný. Ta hudba je bomba, no. A já už teď fakt jako nevím kam dál. To tam to dál nevedlo. Ale aspoň tam byla zbraň. Ty vole, já ho neviděl. A tady když vyjdu ven, tam je ten bar, ale možná, že tam ještě nějaká jiná cesta. Co já vím. Ještě se kouknu, jestli není nějaká jiná tady. Tudy jsem přišel. Rudo, podívej se do chatu, radíme ti tam. Tudy. Ahoj Rudo, prosím tě, ta židle, jak máš, je, má příjemný měkký podsedák? Měkký podsedák, jestli je měkký. Jo? Já jsem na to dělal video, ty si to pus. Dvě dokonce snad jsem z toho dělal. Máš moji recenzi pak celou. A píš ten Streamlabs, nebo jak se to jmenuje, Secret Lab. Secret Lab. A... vyskočí tě to video, jo? Tam se to dozvíš. Z toho to poznáš. Teď se zabil, asi ne? To jsem se nezabil. Tahle zbraň je super, jak sama zaměřuje. No, ale já bych potřeboval zjistit kam dál. Ty. Jsem tady všechno už prošel. Nemám mapu? Mariňák by mohl mít nějaký navigace. Nemá nic, to má. Jako ty vetřelce tady blbý nejsou, to musím jako uznat. Že oni kdy ví, když kde jste, tak oni normálně jdou přesně podle těch stěn a všechno a dojdou až k vám. Tady koukám, jsem něco neopomněl. Furt budou na mě chodit. Tam to mám proč? Hele, nemáte Shina, že jo? Asi. Já taky nemám Shina. Tak asi dáme za to Predátora. No tohle to se jako takhle ublížím, se skočím, tam nic není, já chodím furt do kolečka. To. A oni furt na mě budou chodit. Teď mě nezabijou. A když se vrátím, tak se vrátím úplně na začátek, tam to nikam dál nebude. No můžu se zkusit ještě úplně vrátit. Jestli přece jenom jsem tam něco neudělal. Zkusíme to, to je tudyhle. Tím výtahem se jakože vrátit. Hele, to je mezipatro možná. Nebo není? Nevím, asi ne. Ne, jsem úplně dole. No tohle to kdyby šlo otevřít třeba. Určitě to půjde potom otevřít, to musí tam někde něco aktivovat. Tak by jsem se dostal někam jinam. Tady nic není, tady akorát ten výtah. To nejde. Tak. Jdem nahoru. Level 1. No já se musím dostat určitě nejvýš. To je na levely. Tak level 2 tam byl napsaný, tak tam musí být nějaká cesta. Akorát jsem neviděl. No už je pohled. Ještě jednou se tam podíváme na tom levelu 2.
co jsem byl na tom kousku. Teď jsem jako byl level 2. Podle mýho to je nějaký výtah tohle, to musí sjet z dolů. Tak musím asi něco zmáčknout. A co? Tak ještě jednou do... Podívej se do chatu, radíme ti tam. Předchází obraz. Jo, tohle jo. No, to... Větší radu bych ocenil, kdybyste mi řekli... A to sami nevíte asi. On se to rozhodil, jak jsem to několikrát pouštěl. Se to někdy rozhodí, když to jako se vypne HDMI a pak se znovu připojí. Tak teď už by to mělo být synchronizované. Teď jsem v levelu 2. A to... No. Je to někam dál nepustí. Tak asi dáme toho predátora. Nevím. Ale tohle jsem aktivoval, tak se něco muselo někde stát. Ten generátor. Ještě jednou se koukám. Já se ještě vrátím tam někam kousek. Tam. Jestli náhodou se tam něco nezměnilo. Zkusíme to. Třeba na to přijdu. Kdybych udělal ještě tenhle level, aby to bylo pěkný. Kde jsou? Tady se. No, ještě můžu jít takhle. No to tady to známe, ty vole. Taky mi hrabe. Tak tudy. No to jsme venku. Já jsem se lek teď. Tohle je asi to, s kterým jsem jezdil. Já se kouknu ještě na druhou stranu. Tak tady máme... Jo, a tudy jsem přišel. Tudy jsem přišel. Tam to nikam nevede tohle. Vidím, že otevřu nějaký dveře. Bar. Počkej, tady je něco. Tady je páka. Já jsem jim přehlíd. Je, tam je páka. Tak to bude ono. Tak to načteme znovu. Já se to tam pak sejvnu. Musíme přesto. Tohle bylo jenom bonusový takový jako... Bonusová lokace, jsem si mohl vzít jinou zbraň. To bylo ještě mi toto ublížilo. Tudy ne, tudy se přišli, ale... Přece musím vyčistit. Tak, zmáčknou. Dobře se to. Ty vole, mě zase zabili, už se to otvíralo. Já si to tam asi uložím, až to tam bude bezpečný, tak si to uložíme. Tak oni mě zase budou chtít dostat. Oni ví, že už vím. Ne. Ještě jednou.
To je super, ono to samo zaměřuje, no, máte pravdu. Když na něm mířím, tak ono to, ten kurzor přímo, no. Takový inteligentní zbraň. Kde reaguje na pohyb a na ten se zaměřuje. To savenu. Teď to zmáčknu, oni uslyší zvuk a přijdou všichni. No, teď je tady hrozně moc. Ty to, to křupe jak nějaký vajíčka. Dovnitř je to. No. Hele, životy, tam byla lékárnička. Mám životy, je to dobrý. Už mám asi obyčejnou boukačku, já už nemám to zaměřovat. Tam mi došlo asi náboje. Taká laborka, kancelář. Tudy přišli, to je pro mě díra jak dělaná. Tebe nabiju. Jau, on byl za mnou. Tady půjdu, tudy? Tudy, tam je to moc. Tyvo, on mě zabil. Tak dobrý, tak jdeme na Predátora. Jo? To jsme viděli. Nakonec jsem na to přišel, kam mám jít. Je to pěkný. Tak. Predátor. Tam vpravo si měl bar, jdi na pivko. Nešlo. Bylo to zavřený. Jinak bych si dal... To víš, že bych si... Řezaný nejlépe, jestli mají. Tak a nejlepší nakonec, Predátor. Dneska, když člověk se zasekne, tak se podívá na YouTube, viď, a má to. To jo. Třeba na ten můj stream, po hodině pak zjistím, kde, kam mám jít. Ale poradím ostatně. Bude to fungovat, já to vidím minimalizovaný naštěstí. Takže by to měl šlapat. Opravili jsme to. No, super. Jsme tam. Tak, Predátor, co umí za vychytávku? To je jeho pohled. Ten byl takový úplně nějaký, on je nějaký barvosy. Střílení máš? Nebo něco? Nemá to zase. Čím střílíš ty rakety? Má tam takový dva ukazatele. Červený a tohle, to bude životy a ještě něco. Čím střílí to? Neviditelnost, aha, F-kem se dělá neviditelnost. Čau. Ježiš. Ty vole, než ho voholím jako holič, tak to trvá. Já jsem měl nějakou... Počkej, tohle je... No, a střílet. To je přibližování, no. Když chci do něj střelit. Dobře. Tak já tě učešu aspoň. On má zoomeček, to se dělá kolečkem myši. A ještě bych potřeboval zjistit střílení. On má několik pohledů, má tenhle, infra, pak má tenhle.
Neviditelnost. Pozor, teď jsem tam něco, sundal jsem ten hák. Jo, teď si to něco namačkáme. Životy si dáme, to byly životy. Teď mám zbraň. Aha, dobrý. Tak tím je sundám určitě. Warning, intruder alert. Už je po něm, to bylo rychlý teda. Či neviditelnou sevku. Dáme si neviditelnost, aby nás neviděl. Někdo. Neviditelnost? Ty vole, mu tam zůstala normálně hlava. Čau. Ty voty jsou krutý. Já si asi budu muset dát ty životy. Za chvíli. Já se musím podívat na tu hlavu. To. Ty voty. Tak ten mazec tohoto. Ale. Už mi zela. Ale pěkný to bylo. Nevidět to moc teda. A krev. To je moje krev. To je moje krev. Jdu nahoru asi. Kdyby jsem přišel přece. Co? Já můžu se skočit na druhou stranu? Já si dám pryč tu neviditelnost, ať si ji nevybijím. Se skočíme na druhou stranu. Tady. Docela dobře skáče. To atlet. No ale... Otevřít to nejde. Jemu skákání nevadí vůbec. Mariňák už by byl dávno mrtvý. Posílej to. To je strašný bludiště celá ta hra. Ale hudba úžasná, filmová, pěkná. To bylo, já chodím furt do stejných těch. Tak tudy musím. To se zase vrátí. Možný. Když půjdu takhle dolů, dojdu sem. Nemám tam něco sestřelit? Tam to nikam nevede. Tadyhle, když půjdu... Taky nikam nevede. No a pak máme tohle a to taky nikam nevede. Ty vole, jsem tam střelil. Já si dám pohled jiný, to není světlo. Možná, že tam mám něco zlikvidovat a potom se udělá nějaká cesta. Tím se nic neudělal. Tak tady nic není. Čemu je ten pohled dobrý, ten červený, takový modrý? By mi aspoň ukázal, kam bych mohl. Zase bloudím, ty.
Jsem myslel, že za to predátora aspoň snad boudit nebudu. To stejně. Jsem to tady všechno vybílil už. Červený je, myslím, na vetřelce. Jo, červený pohled. Jo, že uvidím ty vetřelce. A jelikož mám mariňáky, tak tenhle. Teda tenhle. Na mariňáky. Tohle je normální. Vetřelec. Ale já mám ještě modrej, ale. Tady mi to neukazuje vůbec kyselinu. Tady vidím tu svoji krev. Pohledu mám teda několik, to mám teda asi 4 snad. Na tu dobu to byla bomba, ale bludiště strašně. Co udělat? Třeba když si dám jiný pohled, tak třeba něco udělat. To je divný, že kdyby tam to šlo otevřít. Počkat. Tam je ještě. Jo, to jsem tam skákal, tam jsem byl. Počkej, tady je něco, hele. Ty vole, tlačítko. To jsem nevšiml. A teď to možná bude fungovat. Ty dveře tam. Už vím, už vím. Hele, ty vole, teď se zrovna spadne. To bude ono, zamáčklý. Jo. Některý se třeba zase vrátí zpátky. To je na čas. Tady ne. Tak, teď se rozběhnu. Skočím. No, a je to, otevřelo se mi to. Sláva. Ty vole. Hned Marina. Takže to tlačítko tam bylo. Už mám asi duše náboje, už mám zase jenom tohle. Já si to uložím. Tak hlavně jsem na to přišel. Ty bylo mi tam uložené. Ale mám to uložené. Aspoň tě to navede na nevede za ručičku. No dnešní hry, tam máš vidět šipku a ta tě furt vede a ty chodí jenom podle šipky, jako debil. To ještě byly ty hardcore hry, no, co tě za ručičku nevedle, přesně. Já si musím životy dát, nebo něco si musím dát, ale já už tam nechci. Marňáci jsou na mě zlí, oni je nemají rádi vůbec. Já si to budu muset, co si to dáme, život. Nebo to je bouchačka, to nechce. Život. A mačkej si to tam. Tak, píkneme si to. Tak, jsme si životy. Co ta zbraň, to nemáme už náboj, nebo co? Nemáme. Ale já fakt nemám náboje. Kde je seberu? To? Já budu muset teď to dělat. Umletím to. Či je to, co se vrátil. Kde by oni mi tam budou furt něco házet? Dveře jsou zamčeny. Nemáš náboje? Jo, to bolí, to bolí. Dab ho! Vem mu náboje. Asi nemám, já už nebudu mít náboje. Žádný. Zmáčkneme to. Všechny jednotky hlaste ztráty, opakuji, všechny jednotky hlaste se i hned. Tam bylo napsané. No už je po mně. Bez té zbraně jsem úplně bezradnej to.
čím já si toto aktivuju? Počkej, už to střílí. No protože to hraju od začátku. Od toho saveu, když to vezmu, tak to nepůjde. Já na něj zkusím. No, to nejde. Fuj, pojďte paš. Takže zase hraju od začátku. No. Přesně tak, souhlasí Vláďa, jo? No. To bude to hardcore. Jsem blíkal. Já jsem si nedal ty životy, který jsem si dal potom. Ne, teď mám ty životy. Jo, nemám. To byl začátek hry. No, koukám, nemám životy. Musíme si je dát. No, to zapomněl. Pak si to uložím životama, jinak bych furt umíral. Píkneme si to. A teď si to uložím. A ideální by bylo nějak zjistit, jak si tam aktivovat ty náboje. Vyrobit si je třeba. Já se nějak nabít přes tohle. Hele, teď používám... No, možná, že to bylo nabití zbraní. Sebralo mi to energii nahoře. Typo. Nech mě! Zkouším náboje. Nech tě bej. Nechoď sem. Nejde. Ještě ho můžu šmiknout tak dlouhým. Jo, to je efektnější. To mu úplně ušmiklo hlavu. Hele, teď co něco střílí. Ještě mám nějaký druh střel. Takovýhle. Tam to byly normální takový a teď mám ještě takový laserový. Já si to uložím, ten nadějný. Tak má víc těch střel. Konečně. Jsi mi dal, kamaráde. Už bych rád se dostal na tu druhou stranu. To tam asi neseskočím. Já si to uložím. To dobrý. Teď už mám nějakou naději s tím letím. S kalkulačkou. Jo, tepk. Tak zmáčkneme to. All units, report casualties. Repeat, all units, report casualties now. How bad are those casualties, people? Ty vole, super. Tak tam zbyly jenom ty nohy. Jenom jeho torzo. Naděje. Že to asi musím zmáčknout tohle, ne? Já se dám pohled. Ne, to nikam nevede. Tam střely. Nahoru se dají. Dostat se nahoru. To budu muset přes nějaký výtah. Jak bude výtah? Počkej, tady možná. Jsou dvě obrazovky.
Tohle je výtah. Ne, schody jsou tam. Schody. Jsem se zase vrátil. Já tady jsem sebral takovou šrobovici. Tomu dává ty životy nebo něco. Jo, to já si pamatuju. To on potřeboval, no. To místo lékárničky. Dobrý, tak. Dobrý, já ani nesundám to. Tady máš. Zamáčku. To už je zamáčku. Nebo ne, se nabíjel akorát. Nestihl to. Tohle tenhle mě dostal. Aspoň tenhle jeden level chci za něj udělat. Už jsme docela daleko, to uděláme. Hele. Už to vypadá nadějně. Kdo se náboje? Tady jsme byli. Já jsem se tam dostal. Jo, tak to musel být z téhle strany. Jo, z téhle. No tady bude ta šroubovice. Ta mi pomůže, teď bych možná mohl mít tu zbraň. S tou kalkulačkou. Funkční. Jo, ta by měla teď fungovat. Já se to uložím, musíme ho dostat, on se to otevře samo, neotevře, musíme to zmáčit, tak. Já si píchu, že? Mě už asi došly náboje v té kalkulačce, nestřílí to, tohle mi dává pouze životy, to já nepotřebuji životy. Musím zabít. No. Zase nepřežu. Tak já si zase dám, zase se píchnu. Jo, hele, střílím, dobrý. Ale potřeba bych životy ještě. Ty. Jsem si měl dát ty životy. Takže tudy musíme jít. Tudy. A teď to nejde. Já musím jít dolů, tam aktivuju ten čudl. Tak a teď se musím vrátit. A teď tudy. Teď už to jde po schodech, ano. Vezmeme tohle. Zmáčkneme a sundáme. Už je po něm. Dobrý. Tam ještě jeden. Povedlo se.
A teď už bych si to uložil. Za chvíli mi dojdou ty náboje tam. No. Já se teď zkusím dát asi životy. Co má to nějak na mě? Jo, hele, střílej. Teď jsem střílel. Jo. Jak to, že ono to hned... z toho... takhle. Teď by to mělo fungovat. Ne, ono to nestřílí. Jsi to pět. Už to začal střílit. Už to zase nestřílí. Tak já tě budu muset sundat klasicky. Protože mi to nějak nefunguje. Asi to nemám dostatečně nabitý. Támhle si vezmu tu energii tady. Tak to zkusím si dát život. Tak, život. A teď se ještě připravit na střelbu. Ale teď to vypadá, že to je nastavení. Ale mám to složitý, teda opravdu. Je to přetechnizovaný až moc. Já slyším tady ty vetřelci, takový to. Slyšíte to taky? Tudy se vracím, tudy nesmím. Tudy asi musím. Tady to zmáčknout, tak to je ono. OK, Marines, we got none of those critics creased in here. Controlling groups, do not allow yourself to be separated. We handled the last one, and I know we can do it again. Co samý páčky to? Můžu do něj vlít? Já ne, ale Mariňák myslím, že do něj vlít může, když hrajete za Mariňáka. Hele. To si pamatuju, myslím, že to šlo do toho v obleku. Já si to zase sejdu. To už by mohl být konec levelu. To. Vodopády, to je krásný. Už nám jde výtah. No, tak jsem ho udělal. Sláva. No, jako hardcore teda. Bude to fungovat? Ještě koukneme se ještě na ten druhý. Aspoň. Nespadne nám to, jestli to spadne, už na to první.
to zkusím. Mohlo by to ještě jít. Ještě kousíček se kouknout dá. Jenom takový kousíček. Funguje to. Tyhle, já jsem dal zoom. Já nemám nastavenou zbraň. Tak, dobrý. Páka, nějaká páčka. Attention, all base units. The Predator has infiltrated the installation. Now, it's up to us. Keep it cool and watch each other's backs. Tlačítko? Jo, tlačítko. Tady samý tlačítko. Díky za respekt. Už jsem ani nedoufal. A jo, to se pak naučíte hrát. To chce trošku praxe a pak už vám to půjde. Na jeden zásah, vidíte to krásně rozdělený. Hele, to je docela umělecký dílo jsem vytvořil, když to tak vezme. Je ta krev moje, to je krváce. No, to klouže tady. Pustím a jedu zase zpátky. Co to udělám? Bouchne to? Nic, to se dělí. Něco neměl. Ježiš, tady já. Jsme se setkali. Tady to. Jdu tudy, tady mám. Tady po schodě. Bude zase nějaký tlačítko tady. Možná mám běžet a skočit na druhou stranu. To asi ne. Tady něco, to je nic. Se mi neutevřit. Taky ticho úplně. Výjimečně žádná hudba, nic takový pes. Tady ticho, už to začíná zase. Kde jsme byli? Tudy? To musí být tady. No, když tam byl mariňák, tak někudy musel přijít. Tak se otevřel. Tak tady někde. Se skočit dolů? A možná, že mám jít dolů. Když tak to půjdu zase zpátky nahoru. Tam nedoskočím. Možná s rychlým během bych to dal. Já nevím, co má rychlý. Přijde, že běží dost rychle. Takhle běží pomalu. No, to bude rychlý běh. Ještě to zkusím takhle s rozběhem tam vyskočit. Ne, to nejde zmáčknout. Ale zase tady nějaký. Odkud se přišel? Teď už mi to asi neřekne. Tady je to blíž, možná, že mám skočit sem. Hele, jo, hele. Dobrý. Páka. Upřejde víta. Asi nepřijde.
Tady jsem udělal. Na tu druhou stranu. Teď to seskočím. Tyba, mám jsem to přeskočil. A teď budu na ty druhý, kam jsem nemohl. Aha. Bude po mně za chvíli. Nechci umřít. To je co do mě netrafí. Teď se musím dát životy rychle. Hodit si tam. No, vyndej tu ty jehličky. I něchcičky. Díky. Ne, tohle nechcem. Ne. Ještě máme tohle, to bude taky dobrý. Tohle. Já si nemám ty životy, abych si je dal. Aha. Asi je nemám. Mám tuhle střelu, tak vyzkoušíme tu druhou střelu. Tuhle. Ty šipky, ty jsou taky dobrý. Když je teď mám, tak proč bych je nevyzkoušel. To se mi líbí, že jim můžete přikurtovat hlavu ke stěně. To je jako pěkný. Takový umělecký. To už se dneska nenosí takový věc. Já zkusím tam seskočit. Tak se mi to nepovedlo, já padám. Ty vole. Tak jsem se úplně zabil. Tak, jelikož jsem si to neukládal, protože jsem říkal, že stejně bude konec, tak už bych to musel jít od začátku, a to nechci. Takže to je všechno. Líbilo. Omlouvám se za technické problémy, které tu trošku byly, ale nakonec jsem to zdárně tak nějak ukázal. No. Hezký. Ale brutální ten. Opravdu. Někdy bychom mohli zkusit i tu novější z toho roku 2000, jak jsem říkal, 10, myslím, že to bylo. Jo, 2010. Jo. To vypadá už moderněji a je to furt taky pěkný. Někdy udělám. To už bychom mohli mít skoro ve story času taky. Ale tahle tato v podstatě. A taky není první. Jak jsem říkal, tak ještě na tu Sega Saturn, nebo co jsem vám říkal, tak ta byla úplně jako první. To bychom mohli taky ukázat. No. Ne, Atari Jaguar. No, ale... A to mám pocit, že jsem, já jsem nějakého vetřelce hrál, ale to nebyl s Predátorem. To jsme měli takový nějaký stream, si pamatuju. Na čem to bylo? PlayStation 1 si pamatuju, že to bylo. Pamatujete si? To byly, myslím, vetřelci. Aliens se to má. A PlayStation 1, to baky dobrý. Tak díky za podporu, děkuji bronzovýmu 2K Karlovi, Tatkinovi, Jakubu Šumovi, Michalu Portlovi, Haldovi, Tomáši Kantorovi, Janu Tomanovi, Arnie Rimrovi, Lukáši Malicharovi a Adamiskovi 75. To jsou bronzoví členové, děkuji za podporu. Děkuji za podporu Silverům, Stříbrným, Petr Porchius, Jirka CZ, Martias, Michal 333, Michal Gajč, François Cibulka, Alan Vick, Jiří Kinner a Marek Schneider. Díky moc. A děkuju Goldům, Zlatým, Strider.cz, mrkněte na retroweb, ringohraní, blažpa.com, taky děkuju Vláďovi, Lukášovi, Vladimírovi a Vasážu SVK, mrkněte na jeho herní kanál, web, potažmo kanál. Tak a... Zdravím Lucy, ahoj, líbilo, dneska tyjo, Brutus, ale jo, tak člověk by aspoň tím retrem, díky Vláďovi, Vláďo, si uvědomí, jak ty hry byly těžký. No, oni totiž nebyly tak dlouhý, jako na dnešní dobu některý. A tam, kde nebyly ty úplně jako technický, tak to uměli udělat, že to aspoň bylo těžký. No. Dneska by jim to hodili radši na hlavu, aby to už nekupovali. Dneska vás opravdu musí všechno být za ručičku. Málo kdo si teď hraje na těžkou obtížnou. O to ta hra musí být delší, protože zase na lehkou to máte jak fík, že jo? Takže ty hry jsou finančně náročnější, než byly dřív. Dřív stačilo udělat těžkou, no dneska ne. Ale někdy by se Returnal mohli zkusit. Nakonec vývojáři dneska právě jak jsou nucený, a to jsou přitom Returnal, co vyšel exkluzivně pro PlayStation 5, dělali vývojáři, který v minulosti dělali arkádové hry na automaty. Takže oni mají zkušenosti. A právě udělali tohle taky vlastně roguelike.
Returno, i když v moderním kabátku, že to tak nepůsobí. Tak museli updatem tam přidat to ukládání, jo, nakonec nějaký, protože všichni nadávali. Takže v updateu je to už jakoby ulehčený a máte možnost si to ukládat. A to mě právě motivovalo k tomu, že bych zase Returno zahrál. Jo, to je pro příležitostní a normální hráče. Je to ideálnější volba, než hrát něco tak těžkého. Tak dobrou noc. Zdař a pas.